O tomhle počítači se mi někdy zdá, jsou to hrozné noční můry. Vítejte v dalším dílu Alza Muzea a dneska se podíváme na ten stroj, který je stejně legendární, jako je děsivý. Je to IQ 151, počítač pojmenovaný v dobré víře, že jméno přináší úspěch a když je pojmenovaný po velmi zvýšeném inteligenčním kvocientu, lidé, kteří s ním budou pracovat, budou šťastnější nebo chytřejší. Opak byl bohužel pravdou. Toto je počítač, který byl vyráběn v podniku ZPA Nový Bor, závody průmyslové automatizace, je vyráběný za socialismu, abych tak řekl, vypadá podle toho a chová se taky tak. Je to stroj postavený na procesoru Intel 8080, podobně jako většina socialistických počítačů, ale je postavený opravdu velmi nešťastně. Když se na něj podíváte, vidíte obrovskou plastovou obludu s masivními žlutými stěnami. Žlutá je na tom ovšem jenom natřená, což vidíme tady na oraženém rohu. Ten počítač byl ve své době velmi drahý, určený hlavně pro školství, které na něj bylo rok připravováno, takže učitelům byl vydán dokument v podobě klávesnice IQ 151, nikdo jim k tomu nic neřekl, nikdo s tím neuměl pracovat a moc pracovat se s ním ani nedalo. I když je počítač gigantický, tak jeho vnitřek je v podstatě velice jednoduchý. Takhle vypadá vnitřek počítače IQ 151. Je to malinkatá deska, o které byste řekli, že kdyby se uspořádala trochu ekonomičtěji, vešla by se třeba do krabičky od ZX Spectra. Ten počítač je ale ve skutečnosti slabší než ZX Spectrum a jeho jednou z mála výhod bylo to, že byl modulární a rozšiřitelný. Když se ten stroj takhle otočíme, uvidíte, že má celkem 5 slotů, do kterých se zasunují rozšiřující moduly. Rozšiřující moduly obsahují například grafickou kartu, to je tady to, ten modul Video 32, z nějž nějaký pilný žák už strhl popisku. Máme samostatný modul s Basicem a samostatný modul s grafickou pamětí. Je to zajímavé, jsou to dva různé moduly. A máme tady ještě atypicky osazený assembler. Tenhle koncept vypadá velmi chytře. Problém je ale v tom, že i když počítač je veliký, objemný a zdálo by se, že tím pádem bude dobře chlazený, tak ve skutečnosti byl extrémně nestabilní. Počítač obsahuje velký napájecí zdroj, který sahá až sem, je gigantický a jako chlazení má tady ten obrovský hliníkový chladič. Za provozu se počítač ale přehříval a přehřívání způsobovalo časté pády, takže jste třeba 3 hodiny pracovali a najednou se zresetoval a všechno, co jste udělali, bylo v trapu. Jedinou výhodou tohoto gigantického chladiče vzadu bylo to, že za provozu byl tak teplý, že jste si v něj mohli ohřívat ruce. Já o tom vím svoje, protože jsem vyvíjel v lednu pro něj kus strojového kódu a vždycky, když mi v promrzlém kabinetu byla zima, tak jsem si ohříval svoje ruce tady o ten chladič, takže se to pamatuju velice dobře. Ten chladič je i paradoxním důvodem, proč je těch počítačů tak málo, protože tak gigantický hliníkový chladič je oblíbený mezi radioamatéry a když ten počítač ve školách končil, tak je masově vykupovali prostě proto, aby ten stroj rozebrali a nechali z něj jenom ten chladič. Mimo to, že se stroj přehříval, tak první verze, která nebyla označená písmenem G, měla také dostatečné napájení těch zadních slotů, takže když jste osadili více než 2, tak počítač se resetoval sám od sebe velmi často. Ta inovovaná verze, značením G z roku 1987, už ten problém měla vyřešený, nicméně na rok 1987 to byl stroj velice slabý. Byl pouze černobílý, měl basic, měl mimořádně, ale pro mimořádně špatnou klávesnici, to se prostě nedá popsat. Podle mého názoru je to jedna z nejhorších klávesnic v dějinách. Používání bylo velmi neintuitivní. Měli jste tady tlačítko reset hnedka po ruce, takže jste si mohli příhodně počítač zresetovat omylem v nejnevhodnějším okamžiku. Bylo to celé zařízení velice zvláštní. Děti na Slovensku měly trochu větší štěstí než děti v Čechách, protože ty používali PMD 85, které sice taky mělo svoje chyby, ale bylo jich poměrně méně. Tento počítač si nezískal popularitu mezi nikým, ani v době, kdy byl vybaven počítačovou sítí a možností používat centrální flopediskovou jednotku. Systém, který byl ve své době relativně rozšířený ve školství, se pokusili zachránit pracovníci z matematicko-fyzikální fakulty, kteří pro něj vyvinuli assembler a vyvinuli pro něj Pascal. Ten byl docela povedený, bohužel to přišlo příliš pozdě, takže to nemělo téměř žádný impact a protože ty počítače byly naštěstí poměrně rychle nahrazovány PCčky. Přestože je to počítač docela rozšířený a patří mezi ty stroje, se kterými jsem začínal, nemám na něj žádné dobré vzpomínky a rozhodně nepatří mezi systémy populární. V podstatě to byla taková připomínka, že jsme na tom socialismu vážně blbě a že bychom chtěli ty kvalitní západní počítače, protože tohle nebyl bohužel žádný zázrak.
Možná se vám zdá, že počítač pomlouvám zcela marně a zbytečně, ale když se podíváte, tak i na něm samotném, na tomto stroji napsáno, že po 10 minutách se přehřívá a přestává fungovat. Takže zdaleka nejsem sám. Dívám se na něj jako na stroj historický, naštěstí kus historie, který už pominul a dnes už pracujeme s mnohem kvalitnějšími stroji. Rád bych jenom uvedl ještě na závěr, že ten kus, který jsme dostali, je darem od pana Jaroslava Pavlíčka, který nám ho věnoval Alza Muzou. My mu za to ještě jednou velmi děkujeme. Pokud máte nová nějakou starou mašinu, nějakou vykupávku nebo podivnost, tak nás rozhodně oslovte na muzeum@alza.cz, pošlete nám fotku. Když nám ho věnujete, budeme velice rádi, určitě vám dáme poděkování, ale oslovte nás i třeba v případě, že byste nám chtěli nějaký stroj prodat.